Musíme to dohrát přece, nemůžeme to tady nechat. Wow, ta kamera je rozbitá jak devil. Absolutně si nepamatuju, kde jsme skončili. A vypadá to jako na nějaký další patro. The elevator, need a key. Ok, takže budeme hledat klíč v této epizodě. Hraje tady dost nepříjemná hudba. Jakože fakt hodně nepříjemná. Tamhle stojí nějaký týpek. Foj. Foj. Fojky, fojky. Tak jo. Já absolutně nevím vlastně, co jako teďkon děláme, co je náš úkol. Náš úkol je najít ten klíč, jo. Ale... Počkej, byly tady někde úkoly? Nope. Nevím. To je jedno, hele. To je úplně... Jo, to jsem přebyl. Asi úplně zbytečně, protože... Hele, hele. Tak, tady se někdo modlí. Tak ho necháme, nebudeme ho rušit. Potichoučku, potichoučku! Já jsem to absolutně neprohledal a jsem ztracený teď v těch místnostech, protože absolutně jako já jsem asi trefil na dobrou, jo. Ale jde o to, že jakmile se budu muset třeba vracet, tak já budu v prdeli, protože vůbec. A kámo, tady se všichni modlej, ale prostě. To bude někdo. Jo, to je Father Martin, já totiž donutil. Já mám kašel. Mám kašel. A asi trochu rýmu. To jsem si uvědomil až teďkon. Tak doufám, že to nebude moc znát na tom videu. Jinak je to v píči. OK. Co se tady děje? Confidential. To je fajn, ale nikdo to číst nebude. Takže kudy? Tady tohle jsou nějaký dveře a ty nám nešly otevřít. Myslím, že už jsem je zkoušel totiž. Jednou. A nejdou. Já jsem pravdu. Tak co tady? Nic. Nic. A tady je nějaká voda, tam by mohlo něco být. No taky ne. No, tak jo. Takže musíme najít jinou cestu. A teď já nevím kudy. Kde jsem všude byl a kde ne. Co tady? Kde jsem? Není to za... Není to zavrčený, ale je tady okno. Tak jo, no. Tak jdeme. Dolů si myslím asi skákat nemáme. To by nás asi zabilo. Wow. Jo. A budeme muset teda do tohohle okna? Jo, předpokládám, že jo. God hates sickness. Wow. What the fuck? Co se tady děje? Čau, vaši. Je to jsou ty jiné, ty, co po mně šli tam za začátku, že jo? Kdo to je? Je to Father Martin? My job. You alone shall escape the Talva. This is your penultimate act of witness. Žeš, Father Martin? The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. Okay. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free. Okay. Now, my son. Ty vole, ty jsou hnusný. Wow, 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 wow. Chudák Father Martin. Děkuji, pánové. Děkuji, bylo mi potěšením. Můžu jít tady? No, ne. OK, takže jdeme k výtahu. Tohle bylo jednoduchý, nebylo to ani tak strašidelný. Doufám, že to moc neřve, protože se to bude řvát v tom videu a já nebudu slyšet. Tak se naseru. Ty vole, ale to je fakt přizvaný, mě to sere, hoši, mě to fakt sere. Fakt to bylo moc trošku, myslím si, že bychom to mohli trošku uklidnit, že jo. Ne. Kam mám jít? Pokažte mi cestu. Jo, tady, vlastně. OK. Hopi, hopi. No jen jdi, jen jdi. Tato hudba, může už to skončit, prosím? Děkuju.
Čím jsem si přál. Ale ne, ne. Ale ne. Guys? Tady nejsou žádný dveře. Ne, dobře jsou. Of, of, of. Ale není tady kam se schovat. Hoši, tady není kam se... Fuck! Ne, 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 on to ví, on ví! Já jsem se sebou nevzal žádný pití. To je v prdeli. Takže budu muset hrát prostě bez pití. To je v píči. No. Okej, okay, okej, okay, jdeme, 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 jdeme. Já musím tady nějak... Jo, takhle se dá otáčet! Hap, zavři. Kde to je? Kde to je? Tady, dobrý. Tak, teď přečkáme. I found you. Jak to, že to ví? Jak to můžeš vědět? Ty parande. Tak jinak. Takže co uděláme? Co uděláme, aby jsme vyhráli? Můžeme mít sem? Yes. To si děláš prdel, ne? Dobrý, dobrý. Uf, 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 jsem se lek, že prostě... Že má ani neví, do kterých dveří jsme šli, takže má smůlu. Dobrý. Dost už bylo zábavy. Odejdi. Odejdi. Jdu pryč. Sedu na tebe. To mi neříkej, že mi tady nenajde pod tou postelí. Jak to? Můžu jít ven? Hele, hele, jdu, jdu, jdu. OOO! Běž! Kurva! Utíkej! Ty vole. Je to za námi. Dobrý. Uchyla jsme se zbavili, tak jdeme pryč. Oh, bože. Tak může to skončit už, prosím. Jedeme, jedeme. Jdeme ten východ. Ale my nejedeme do východu, toto si pamatuju. Ale to je jedno. Ten konec je takovej, no, jako trošku ho znám, ale není to úplně, jako, nepamatuju si lékačky, takže to nejdůležitější v podstatě. Kolik natáčím? 8 minut, co? 8 minut prostě, hoši, 8. 8 posledných minut. A je v prdeli. Oh yeah. Tohle si pamatuju, no, tady to bude dost na hovno. Rakovina utočí. Tak tady jsou všichni mrtví. Confidential. Pokračujeme dál. Tajné chodby. No, tady to má jak v prdeli. Tady už zase ne. Dobrý, dobrý, to je fajn. Co tohle? A block. Morphogenic engine chambers. Hoši, hoši. Počkej, hele, schválně. Schválně, jestli je to promakaná hra. Oh my god! To si děláš prdel. Tak to je top. To je top. To je top jak strop. Slyšeli jste to, co jsem vymyslel právě? Doufám, že to neříká Lucka. Jinak jí zbiju do obličeje. Tak. Pokračujím. Dlouho se tady nic nedělá, já se bojím. Ty vole. What? Jsme někde na Marzu, ne?
Total Recall, nebo jak se jmenuje ten film. Wow. To běž do prdele. Kolik je hodin? A schválně se přepne minutová ručička. Počkáme si. Natočím si to. Teď která je minutová? Asi to hubenější, že jo? Logicky. Hm. Schválně se přepne. Já si myslím, že ne. Co myslíte vy? Napište dolů do... Tři, dva, jedna. No ani hovno. Nuda. Nehratelná hra prostě. Takovýhle skurvený bugy. Co tady? No. No, začíná to tady být lehce strašidelný. Co si budem povídat? Ježišmarja, to je von, to je von. Mého srdce šampion! Utíkaj! Co jde za mnou? Duch pojebanej. Já nevím. Myslím, že možná nejde. Ah! Ježiš, mrad. Natoč to, natoč ho. Wow. Wow. Jo. Znič ho. Bolí, bolí. Tak ano. To tak rozjebal jenom o šachtu, jo. Jsi až prdel, ne? No takové ňu. Little pig, never run, escape, blablabla. Tohle jsem bude hrálo v tomhletom, vidíte to? Taková žvejkačka prostě, ten jeho. Kam mám jít? Asi zase zpět? Nebo počkáme, mi to něco psalo, ale já nevím, jak se otevřeli ty posrany, ty. Poznámky do píči. Hoši. Takže. Jdeme zase zpět. Tady odkud přišel. Možná ne. Ach jo, jakýho běhání, já jsem přišel jak idiot. Prostě úplně nuda, hoši. Nic se tady neděje v této epizodě. Češtin, já jsem češtin. Má čeština je kvalitní. Mluvím česky plynulý. Co je? What? Jo. Bylo nějaký, what the fuck, nějaký porno skurvený. Co si děláš prdel, ne? Foj! Foj! Skurvený Hawking. Co je, vole? Kdo? Volhagar nebo jak jsme, Volrider. To není nanohazard, ne? Bo jo, možná, nevím. Přece máš nějaký takovýhle skurvený porno, můžeš na to vysvětlit? Nebo je to jako umění nějaký? Co to je? Co to je tohle? Co to je? A proč se nemůžu si třeba nějakou gunu? Tohle je rozbitá teda. Ale určitě tady bude nějaká funkční. Ok, find Billy. In the main laboratory. A nevím, kde je main... Ah, tamhle je main laboratory. Dobrá. Pokračujem. Co ten uchyl? Přežije nebo ne? Toalety, ok. Kdyby mě chtěl jít zabít Billy. Nebo jak se jmenuje ten úchyl.
Jsou nějaký jídelny. Kdybych měl hlad. Kdybych chtěl dát Coca-Cola. Ale... nějaký error. Ale ne, byli jde. Byli! Ježiš! To je... opravdu trapně. Jako byli jsi sice silný, ale teda jsi dost ubohej. Co si budem? Frajere. Kdybych byl takhle teleportovací blázen, tak bych to taky dokázal všechny zabít a zmasakrovat, že jo? Byli. Vůbec. Vůbec mě neobtěžuj, byli. Jenom rád tyhle ty zmetky, jako jsi ty. Tak pojď. Já jsem prostě před Billym schovám na záchodě a on mě nenajde, protože Billy je debil. Hehe, čau Billy. Cože? A co mám udělat teda ale? Před Billy musí člověk utéct. Před Billy musí člověk utéct nějaký v prdeli. Tak ano. Takže byli. Byli. Nelíbí se mi tvé chování. Asi s tobou budu se promluvit. Po hodině. Jdeme prostě. No to je v prdeli, že jo, ale. Že byli přijde. Byli ví. No, byli se do mě, jak je dostane úplně... Co to byl za zvuk? Slyšeli jste to? Já těž. Já nevím, co mám dělat, ale... Prostě pojď, hele, jdu sem. A utíkám. A sem. A běžím furt rovně. Už tamhle už nemůžu, že jo? Co mám dělat asi? Wow. Ho! Billy neví, co se děje. Ale zdrhej, kámo, zdrhej. Protože Billy se může kdykoliv objevit. Proles. Utíkej nahoru. Co po mně jde? No že jo, no on je tady. Byl běž do prdele. Jo, a tady přes tohle nemůže, myslím, Billy. Nejsem si tím jistý, ale Billy jsem... Billy, dej si pohov, ty frájo. Ty pane jeden. Tam nejdem. Jdeme sem. Tak. Tady nejdem, jdem tady. Tak, pohoda. Pohodička. Tak. Ano, tak tady jsme v nějaký obrovský laboratoři. Vůbec nevím, co se to tady jako má dít. Co se to tady jako děje? OK, new objective, turn off the valve for the life support fluid. Ale tohle byly. Fuj, byly, jsi škudák. Co je? Jsi až prdel, ještě tady jsou ty úchylové. No. Kde to vypnu? Dobré, někde je tady? Yes! Zvládl jsem to. No, počkat, cože? Vem tohle. Co tady? Třeba? Ne? Bo jo? Počkat. Ne, to nejde otevřít. OK, kam musím jít? Přemýšlejme, pánové, přemýšlejme. Nebo budu přemýšlet sám a vydělejte, jakože strašně myslíte a nevíte. Hele. Picked up a battery. Ne, já myslím, že to je něco zajímavého, tyhle, ona je to baterka, kterou prostě kdo tady potřebuje baterku, když je to tady všechno z ledu. Ha? Nikdo mi nevešel do pokoje, dobrý, to je fajn. Já jsem se bál, že mě tady třeba... OK, a tyhle dveře otevřou nějak divně, to se mi nezdá, to se mi úplně nezdá.
se zase přijde, že byli. Byli. Pojď se přijít, ty parchante. Saving. Ježišmarja, to vypadá na Billyho. No jo, oni jsou zatáčky, ty vole. To bude Billy jako pešitej. Hop, hop, hop. Tak. No, hele, tady to vypadá jako nějaký ovládací středisko, to vypadá, že tady je confidential. Ach jo, pane bože. Kam dál, kde jsem nebyl? Tady jsem nebyl. A jo, nahoru. Hele, hele, hele. Tady tohle strašně rozbiju teď tím, že to zatočím. Šup. Rozbij to. No, tak. Ale zní to jako, že sem někdo jde. Wow. Nevím kde. Ale myslím, že v McDonald's, protože je to tam takový tmavě, taková jakoby tmavší šedivá. Hele, hoši, když se Papa byli. Tě nechci nikdy ani vidět. O ty vej, on to otevírá úplně pomalu, ale. Maria. To je pěkně hnusný. To je strašidelný dost. Bych byl upřímný. Co je? Počkat, já jsem to nerozbil ještě? Jo, tady nahoře nebyl vchod, že ne? Jde po mně ten kokot. Nejde, ne? Bude. Co mám udělat? Jo. Dobrý, dobrý. Díkej. Hop. Zabry dveře. Tak, dobré. Já jsem ztracený zase. Už asi nevím, kudy se dostanu zpátky. Myslím, že to je jenom pro mě, ale nejsem si tím úplně jistý. No, po mně fakt jde, že jo? Že tam je dole prostě úplně. Tady nech mě bejt. Ty vole. Ty brďo, to je vysoko, to je výška. Hop. Och, To jsem napodobil úplně skvěle, jsem si. Wow, co se děje? Co se děje? Tak, byli sem nemůžeš, je mi líto. Je mi líto, byli. Měl jsi svou šanci a ty jsi promrhal. Nech mě být, Billy. Nech mě na pokoji. Tak, kde to zase jsme? Jo, tady něco rozbiju strašně. Tak pojď, vyrvi to. Osmi prstáků jeden. Jo. Disable Billy's life pod... Hej, ale to si děláš srdnu, že budu muset zase dojít až jako zpátky, jo. To nesnad ne. Pane bože, já jsem běžel takovou dobou. Tak dlouho jsem běžel. A teď budu muset jít zpátky. To je hrozný. No. Hopi ty hop. Aha, a. Prosím, nech mě být. Oh my god. Huge hit. That was a huge hit coming from the NHL. He shoots and he scores. He shoots and he scores. Utíkáme. Nevím, jestli po nás jde, ale prostě zdrháme. Bam! Čau čau. Wow, myslím, že po nás jde. Nevím, proč si to myslím, ale řekl bych, že něco jakoby mě tak jako napověděl. To jsem takhle blízko, jo. To byly fakt jenom ty schody takhle dlouhý. Ne nějaký, to se mi nějako nezdá, abych byl upřímný. Tak už to jde? Yes! Je mi líto, Billy, promiň. Tak, natočím si tě ještě naposledy. Au. Tohle je tak chudák ten člověk. Dostal strašně na prda. Ale hele, počkat, co to bylo? Když chudák byli... Co mi to dělá? Co mi to dělá ten uchyl? Tak mi mačká bradavky. Good jokes. Tak. Ty vole, chudák Billy, kámo, to úplně zmasakroval. Vem kamerku. Ty novináry. A jdeme domů. Ježiš. Co si dáš prdel, ne?
už ani nevyleze, že jo. Chudáček. Oh my bože. To se nemůže dostat ven, ty vole, ani za hovno. Chudák. No to zvládneš šup. Možná to dálka, ale to dáš. Pojď, ještě pár kroků a seš aspoň tady mimo. Nanotechnologies. Šup šup, to zvládneš. Pojď. Ještě. No. Ale první dveře, pojď. Ne, to zvládneš, pojď. Ještě kousek. Chudák. A je. It's over, guys. Tak jo. Já doufám, že jste si tohle užili. Mě to bavilo. Já jsem rád, že jsem konečně dohrál nějakou hororovku. Taky kromě toho posraného, kromě té posraný amnézy, to byla fakt nuda. To je dobrá hra to byla. Tak uvidíme se u nějakého dalšího Let's Play. Takže čau.